Čau, já jsem Sraneček 11 z Ginky, prostě já vás vítám u dalšího videa, no a dnes tady máme pokračování z Eurotrack Simulatoru 2, kde nás čeká konvoj, velikonoční konvoj na Trucker SMP. Ano, tadyhle ten konvoj, tak jsme jeli v rámci streamu při Velikonocích a na Trucker SMP totiž zrovna byla speciální velikonoční výzdoba a taky velikonoční náklady, takže jsme to museli určitě využít. Ovšem, aby jsme se to mohli tak nějak nerušeně všechno ukázat, tak jsme šli na americký server, protože sice tam je horší ping, ale kdyby jsme šli na CD Road, kde byla většina té výzdoby na evropském serveru, tak to by vůbec nešlo, protože tam se ani konvoje jako takový vlastně nemůže a navíc prostě tam je fakt jako mraky lidí, když to na tom americkém serveru bylo jenom pár lidí, takže tam se to dalo zvládnout v pohodičce. Takže každopádně, jak se nám tenhle ten konvoj vydařil, jak to dopadlo, jak tam všechno vypadalo, ta výzdoba a tak dále, tak se můžete podívat v tomhle tom videjku, takže jdeme na to. GKCZ mikiny, kšiltovky, trička a mnoho dalšího najdeš na našem e-shopu. Odkaz v popisku videa. Tak uvidíme, jak to bude s pingem. Jsem na to teda docela zvědavý. Kolik máme schválně ping teďka na ten server, to mě zajímá. No, kolem stovky, no, což jako normálně by bylo fakt hodně, ale na ten Eurotrack to snad bude OK, jako uvidíme, no. Budeme tam vidět asi jako trošku sekavě ostatní, no uvidíme. Jo, tady je ten návěs, tak tam hádám půjdu i ty velikonoční věci. Musíme si držet trošku větší odstupy. A já jsem tady v tom městě předělám vůbec ještě Trucker SMP nebyl, takže to bude fakt docela zajímavý, jo. Protože ono to město je komplet předělaný, ten Duisburg, kvůli tomu. Uvidíme, jestli to byl dobrý nápad kvůli tomu pingu. A to se uvidí, ten předmět se třeba úplně seká, jako, ale teď nevím, jestli to kvůli tomu pingu. Ty myslíte, že to má spíš málo FPS, jak vyloženě, nebo jede úplně nějak strašně pomalu teďka. Tady nic nejde, jedem. Kámo, tady máme ty velikonoční vejce, mimochodem, proč je zase jako tma? Jakože noc, opět. Máme docela smůlu. Tady jsou už nějaký ty náklady, velikonoční vejce a tak dále. Je tady jenom collision, a tak dobrý, ok, hele, já to pošlu sem. To vypadá, že to půjde. Ty velikonoční vejce, tam máme tady úplně velikonoční výzdobu, tyjo. Hum. Tam je kinder vajíčko někde nahoře, tak to, počkat, to se musíme podívat. Já si tady posunu čas, ať to vidíme, jak to vypadá za světla, protože zase klasicky je tma. Kamo, ten králík, to je docela creepy. dobře. Ok, v pořádku. Máme tady velikonoční vejce, tady jsou ty náklady takhle. To je jiný kombo, tady máme čokoládové králíčky, tady jsou nějaký, nevím co to je, vejce s... čokoládový vejce s očima, nevím něco takového. A tady jsou ještě čokoládový vejce nahoře na paneláku. Tak já se vám pak podívám asi volnou kameru. Jo, tamhle! Aha! Dobře. Jedem do Calais, přesně tak, pojedem do Calais. A nakopírujeme si teda od Uzdy Spala tu zakázku. Takže když se dáte tabulátor a pravím na Uzdy Spala, tadyhle, nebo případně pak můžete i na mě, až si to nakopíruju. Tak se můžete nakopírovat tu zakázečku a i s tím návěsem a se vším, ano. Jo, ono to nejde, ale my budeme muset dojet asi vlastně do toho, odkud to zase, z jakého je to skladiště? Můžem to normálně nakopírovat už teďka ten návěs, když jsme v non-collision, to by nemělo být problém, ne? Protože když jsme v non-collisionu, tak to nevadí, ne? Protože oni budou mít non-collision, i když vyjedem z non-collisionu. Budou prostě skrz seba a neměli by vyletět do povětří teoreticky. Renat, je to skladiště a musíme tam dojet? Asi to bude možná jistější, co? Co? Já jsem dal jenom tabulátor, proč to krešlo? No, hele, tak všichni do skladiště Renat. Já se tam za chvilku taky dostanu. Takže, skladiště Renat, jo, tak to mě možná i dovolí teď už skopírovat teoreticky, když jsem v servise. Dovolí mi to už skopírovat? Ne, tak já jdu do skladiště, tak všichni do skladiště Renat. Když tak, ale opatrně samozřejmě. Opatrně. Na ostatní, hlavně potom při tom výjezdu z toho skladiště budeme muset dát pozor. Tak. Najďte když tak úplně dovnitř, nestůjte v tom výjezdu hlavně. Oj, ty vole. A já si tady nakopíruju ten náklad. Přece jsem to provedl, ty vole. Copy current job. Take the job immediately, můžete si nakopírovat i ten návěs celý. Dobře. A je to HCTčko, jo? Takže kdybyste si někdo netroufli na HCTčko, tak si to přeměňte nějak. Kamo, já třeba jsem teda úplně teďka zmaten z toho, kde je náš návěs. Jo, už ho vidím. To je on. Už ho vidím. Dřív, než jsem ho pomalu viděl, tak jsem ho srazil. Dobře. To jsou jenom vejce, tak to není křehký rozhodně. No tak se sejdeme asi tadyhle. Prostě na té dálnici za sebou a pak se rozjedeme, už to tady teda stojí. No tak to dopadne, kámo. Snad to tady nebude nikoho blokovat. Tak prostě ten odstavný pruh na té dálnici tady, no, jak jsem dal ten bod. A tam je teda začátek respektive. Čekej, já tady potřebuju prostor, ty kráso. Nějak vyjet. Tak dobrý, snad.
Nesejmul jsem ho? Asi ne, snad ne. Dobrý? Dobrý. OK. Když tak se to rozjede potom, prostě pojedeme povolu a pak se rozjede. No to je taky možnost, aby jsme jako vyloženě nestáli, dá se to. Tady aspoň jsou dva pruhy. Kdo tam je první? Už jsi spal s bubákem, OK, tak super, super, super. Tak jo, tak to můžete klidně vést ten konvoj. Tak, tadyhle je ten kus tí dálnice, tak tady to budeme jakože tak nějak schromažďovat zase. Hlavně u toho výjezdu z toho skladiště, tak dávajte bacha. A možná se tady jako vejdem nějak. Snažte se neblokovat silnici ideálně, pokud se to povede. Jo, a ono to tak nějak pomalu možná i postupuje a popojíždí, takže ono se to nějak jako zvládne tadyhle a uhraje. Třeba se v rámci té jízdy i nějak rozední. A dobrý, tak tady docela i místa je, to není zase tak špatný. Je tady víc místa, než jsem myslel. To se tady možná i vejdem normálně do odstavního pruhu. Záleží, kde je předek, ale vypadá to, že jo, že tady to je fakt jako víc místa, než bych myslel. Takže docela dobrý. Tak, už se nám to tady rozjíždí. OK, samozřejmě zase klasický pravidla, nepředjíždějme se a držme si rozestupy a tak dále. Protože, jak tady vidím, jak ten přede mnou se lehce portí kvůli tomu pingu, tak to bude asi docela ty rozestupy potřeba. No a jako rozhodně komfortnější jízda je na těch simulation serverech pro nás z Evropy, ale jako jinak bychom se na CD Road v rámci téhle akce nepodívali. Protože jako konvoj prostě na CD Road samozřejmě nemůžeme na evropských serverech, protože bychom to hrozně zasekali. Kor teďka, jako když tam fakt na té CD Road je docela hodně lidí ještě i přes svátky teďka a tak dále. Tak teď by to bylo ještě víc znát. Třeba znám i rození před tím kalé nějak uvidíme. Taky máš při startování motoru otevřené dveře, aby mohl motor naskočit. Ne. Dobře, dobře. Jestli myslíš IRL, ta oktávka má tak velký tah totiž, že ten motor by prostě, ne, ten motor je tak výkonný, že zůstane za tím autem prostě, zůstane tam někde sedět a pak se musí jako proskočit zpátky dveřma dovnitř. Tady lítají vepředu táče, proto stojíte, aha, dobře. Dobře, no to bude zajímavá jízda. Hele, věřím, že na tom americkém serveru ještě nikdy nebyla takhle zasekaná CD Road. Předjíždí úplně. Halo. Už se tady předjíždí. Toť otázkou. Nepouští, jo? To ani neodlám. Vůbec, to ať vůbec neskouší. Mangy. Já tady mám problematika. Kamo, tady ty přejezdy, to je fakt super, ty vole. Proč se tam na mě narval? Dobrý, už byl kiknut. Mangy pořešil. Pohoda. Jak jsem říkal na začátku, nepředjíždíme se v konvoji. Kor jako takhle úplně, jako dá se to pochopit, když je to fakt v nějaký situaci, že tam někdo na to dupne nebo něco, ale když je to vyloženě takhle, že tam prostě je velká kolona, to nemá ani důvod to předjíždět, jakoby. Jakože tam ani není jako význam nebo důvod nebo nic prostě, no. Že to ani vám nic nepřinese, kor takhle se tam ani jako, když jsem za sebou, se tam ani nemáte šanci kde vejít, protože prostě byste se museli někomu narvat do těch rozestupů, leda, no. Ani nejdeme jako pomalu, teďka tam jsme akorát stáli na tom přejezdu a... Proč máš zaplou navigaci v rohu, když ji máš na skle, hele ze zvyku. Že jsem si ji prostě nevypnul, to nemá žádný special důvod. Protože jsem zvyklý jako jí tam mít vždycky zaplou kvůli třeba přehledu zakázek a tak. Což tady teda docela už takhle i je, takže... Ale jak jsem zvyklý prostě to jí mít zaplou, tak si ji vždycky pak zapomenu vypnout. Protože oni to přidali docela nedávno, tu navigaci na tom skle. To pak musím nastavit, aby byla aspoň oddálená. Když to bych teoreticky mohl i na tom overlay dát, no, že by to bylo oddáleně aspoň. Měl byl nižší kamion. Vzhledem k tomu, že jezdíme nejčastěji skány, tak si myslím, že to je docela jasný. Je to fakt docela jako... Touch, kterým jezdíme i nejvíc. Jako sice to se snažíme střídat s jinýma jako výrobcema, aby jsme třeba hráli i jako, já nevím,
s Renaultem třeba, občas teďka byl i Renault, ale jinak třeba teďka jezdíme, že jo, v promoc s Mercedesem a tak, ale nejlepší mám Scania, no, tak určitě. Za chvilku tam budem, v tom Calais. To by tak akorát, že přijedem do cíla a rozední se nám, ne? Tam určitě. Protože zatím je pořád úplná tma. Já myslím, že s tím jarním modem se rozední až tak v 6, půl 7, 7, něco takovýho, no. O, bacha. Mám hrozně nutkání jít na sněm jedna věnovat někomu poukázku na dovolenou. tě zklamalo, že tady žádný, že zatím nepadl žádný ban, co? Nebo padl nějaký ban? Asi ne, co? Maximálně tak kick. Já vím o jednom a nevím, jestli ještě bylo něco jiného. Mangi se těšil, jak to vybanuje a... A byla tak jenom jedna příležitost. Tak, teď to bude teda sranda docela. Není na to zablokovat křižovatku, že? Ale já nezastavil, já popojíždím. Takže to je všechno v pohodě. Ty vole, tady zase ty králíci, co tam dělají. Krása, jo, to je ten kruháč, ne? Jo, myslím, že jo, no. Tak. Měl jsem se nějak dostat. Pěkně. Tak já to tady asi skipnu, ať se to nemusím rvát přes všechny. Dáme tu 90, no tak to asi ještě ne, to nebylo zase tak dlouhý. Ale blížíme se k tomu. Blížíme se na 90. level. Musím podívat ještě na ten kruháč. Už se pomaličku rozednívá. Takže teoreticky by to tak mohlo být. Zhruba. Počkej to, než to projedete chvilku. Tak tady můžeme jet chvilku to, můžeme tady jet teoreticky. Já mám plán. Hele, jak, tím, že to je kruhák, tak až budete mít odpojený návěs, tak můžete jet sem za náma na kruháč a budeme jezdit pořád dokola. A Fosík to může natočit schválně. Bude fakt super. Ale dáme si nějaký rozumný tempomat. Já si dám tempomat třeba na 30. Jo, tak to je super. Takže si to mě teda někdo trefit. A zkusíme tady takhle za sebou. 30 je málo, to je moc... Dáme 50, 30 je málo. Ale je to docela velký ten kruháč. Tak si dáme 50. Zkusíme na tom vnitřním kruhu dát 45 a kdo jste ve vnějším, tak zkuste dát nechat těch 50. Schválně. Pokud byste se nevešli na ten vnitřní, tak můžete na vnější a kdo jste se ne, sem nemohli dostat, tak jeďte na ten vnější. A to dopadne. Úplně ideální. Hlavně nestojte na tom kruháči, kdo tady stojí, tak hlavně nestojte. Kdo jste v tom vnějším kruhu, tak když tak to, ty vole. Kdo jste na tom vnějším kruhu, teď jsem musel zastavit, bohužel. Kdo jste na tom vnějším kruhu, tak normálně jeďte a nestojte tam hlavně. kolik jsme tady dle už najeli kilometrů za tu chvilku? Někdo už dostal ban, koukám. Dost, ok, dobře. Tak jo, stačí, hoši, stačí, vyjíždíme z kruháče, když tak. Ať to tady už neblokujem.
Tak a díky všem oši za jízdu. Tak. Já to tady hodím semka. OK, ale pro dnešní video to bude všechno. Já vám všem děkuji za sledování tohoto videa. Pokud se vám video líbilo, tak rozhodně nezapomeňte ohodnotit lajkem. Pokud byste chtěli být informovaní o další tvorbě na kanále Ginky, prostě nezapomeňte dát určitě odběr nebo subscribe. V popisku videa samozřejmě najdete všechny důležité odkazy na sociální sítě, na Twitch, kde živě streamu, a samozřejmě se tam můžete taky přidat na Twitch do různých našich takovýchhle konvojů. A samozřejmě dále můžete se třeba přidat i na náš Discord a všechno důležité prostě najdete v popisku, třeba i odkaz na náš GKCZ e-shop, kde najdete náš merch. OK, já děkuji všem YouTube členům, k YouTube členství se můžete přidat pomocí tlačítka přidat se pod tímto videem nebo v popisku videa, na to taky odkaz, a já se s vámi loučím. Mějte se a čau.